jedeme koupit malému Peťovi winterpekač. Mu teďka si koupil nové auto. Dar? Čus, vítám tě u dalšího weekly vlogu. Dneska už je úterý, přiznávám se. Včera jsem nenatáčel, protože můj včerejší program byl ten, že jsem seděl celý den na kanclu, chystal jsem věci na celý týden, stříhali jsme weekly vlog s kaprem, takže to nebylo nic záživného, prostě jsme byli tam celý den a dneska jsem se probudil a stala se mi taková věc, že Jelča mi asi čtyřikrát řekla, že si mám zaplatit telefon. Já jsem si ho nezaplatil, takže mi odpojili telefon. Ale cítím se velmi komfortně, protože nejsem moc v kontaktu s nikým. Je to velmi příjemné. Možná nebudu platit telefon častěji. No, každopádně jsem ho zaplatil už. Čekám, až mi to odblokují. Dnešní program je ten, že jedem na garáž. Dneska na kanclu sedíme já, Jiřík a iCapr. Doladíme weekly vlog, připravíme práci, já si budu dělat svoje věci. Teďka jde do tiskárny vyzvednout letáky pro jednoho klienta. A prostě dneska už nás čeká celkem nabitý den, takže let's go! Řešíme teďka 36, protože pokud si viděl minulý týden weekly vlog, nejspíš je tam foukle těsnění pod hlavou, protože jsme dolívali tak 3 litry vody, že? Něco tak. Díl nekontrolovalo, protože nikde to neunikalo, tak nebylo potřeba. Samozřejmě jsou tu jiné varianty, ale dýmilo to trošku, takže si myslíme, že možná jo, a byla tam asi emulze na víčku. Ale furt to není úplně 100%, ale je to velmi pravděpodobné. Teďka řešíme co s tím, řešíme i diferák, proto tam byl vlastně 444, ten se kousl, to se zhodí a zkusíme najít nějaký 375 nebo něco takového, co je kolem toho poměru. Budeme jezdit prostě jiný už. Diferák 444 tuhle chvíli stojí třeba 7 až 10 tisíc korun a nechce se mi upřímně dávat za difer tolik peněz. Je to jednoduše, jsme zvědět diferáky. Přesně tak, takže možná dáme jiný poměr, ale zase budu jezdit třeba jenom dvojku. Třeba v Kopru se musí jezdit 2-3, 2-3, 2-3. Maugli třeba má, já nevím co, on má 3-45 nebo něco takového. A jede Kopr prostě krásně na dvojku celý, protože ta dvojka je prostě dlouhá. To budeme asi dělat upgrade, jinak asi nic, dolepíme ty dveře, necháme to do Prahy, pak se to zazimuje a bude spinkat holka. A pojedeme pro winterpekač, to bude brzy video, protože ho ladíme teďka, bude to pekelný stroj. To bude jednoduše mezi winterpekačem. Fakt? Takže tak, tenhle týden asi bude makat na 92, ne? Jo, myslím, že ještě bych možná skočil, bo jsme na to už skoro i zapomněli, na 13, které je plně. A pro 13. Zavoláme hned Mildovi. Nezavoláme Mildovi, protože nevím jak, už jsem ti to říkal na začátku tohle videa. Jo, a nevíš co? Nevím. Buď tento, nebo příští týden už bude motor do 14. Do mojí, ne do tvojí, bohužel. Ty jsi na tom jak s motorem? No to špatně, že mi řekl, že budu muset proměřit ojky. Jsou teda úplně nové, ale vypadá to, že nejsou úplně správně, jakože není tam kruh správně, jak by tam měl být a dřou se mi šál jenom v jednom místě, takže je to celkem problém. Ačka, ty si ty ojky objednával, pokud se nepletu. Tak úplně neříkal s kama, ale ne? Jsou něco jak F-Mitsu nebo ty Eagles Ameriky. Aha. Tak to je vlastně úplně ten samý výrobce, akorát oni to prostě mají jinak popsané. Aha. Tí značkou, ale ne, to jsou úplně stejné. Takže nakonec možná se to stalo kvůli těm ojkám, jo? No, ne úplně jenom kvůli těm ojkám, ale samozřejmě byl tam i ten bordos, pravděpodobně z toho výka ventilu. No. Aha. Ale i kvůli těm ojkám. Ale i kvůli těm ojkám, no možná. Ale no možná, zatím ještě nevíme, musíme to proměřit a uvidíme co s tím. No tak letos ještě snad vyjedeš, ne? No to nevím. Jedině na laně. Tak já tě potáhnu s S14 mojí. Jo, to bylo dobré. Ale kamo, reálně já si myslím, že taky letos nevyjedu, protože vem si, že teďka dovezem motor, musíme tam nahodit motor, musíme obět nové turbo, musíme to tam naskládat, musíme to odvést do Varšavy na ladění. Ten motor jsme schopni tam dát za hodinku. Já vím, ale ale víš jak, musíme se domluvit hlavně s tím tunerem, jestli bude mít čas a kdo ví, jestli to bude všechno v pohodě, musel zajet, to je ještě dlouhá cesta, no. Ale kdybychom to stihli jako na Prahu, tak bych byl šťastný, protože vlastně na konci října jedeme na Prakar Festival. To by bylo top, nedá se nic slíbit, zatím tady spínka v boudě. Orab, takže sedíme na kanclu. Jiřík mi akorát ukázal preview videa z naší show s Podmolama. Kapr tady stříhá ještě weekly vlog, dodělá tam nějaké věci. A Tomáš tu není, takže jsme si sem dali stůl, aby jsme tady měli větší prostor. Má schůzku prej v Ostravě.
Jo. Chtěl bych dneska zprovoznit ještě ten playseat. Já jsem se o to snažil, ale chyběl mi jeden kabel. Teď dneska musím dokupit. A že to tam spoustu aktualizací říku, protože je to Windows. To je všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Takže to z toho budu chtět celý den aktualizovat, že? Kamo, to je hrozné ty Windowsy, fakt. Sladké jabka. Tak jdeme na to? Jedem na rodinný výlet. Jenom bych chtěl říct, že je zima jak dement a tady ten s prominutím dement chodí v cuklích a má chlupaté nohy jak já. Takže mu teplo. Jaké dildo? To je zubní kartaček, říkal Marian. Tohle je kamera, na kterou natáčím, doufám, že to je vidět. Vypadá to jak alien malý. Myslíte, to je českým snem takzvaným? Člověk jezdí za 3 litry, ne? Za 6. Oj. To je nějaká špatná verze. To je špatná. 4x4 PD, to je špatné. Jo no, ale kam je to? Do Vietnamce asi, ne? Jo, do Vietnamce. Já nevím. Nebo kam? Mně to jedno. Hej, na tom natočíme Night Cruise. Tak do grillu asi lepší vepředu. Tak kam jdem? Nebo do Bobra? Tak jdem na ty Vietnamce. A proč Bobr ne? Bo se tam nedají. Jak to? Ne? Ty nemáš žádný chlupaté bobry? Ne, to už prostě ta stojí. Máš jo? Hodně. Jo? Hodně peněz a malo se najíš. Naše oblíbená kuchyně. Jeha, oni už to nemají tak rozdělené, oni už to mají dohromady. Už mají bumbo, nambo, všecko. Hej, bumbo, nambo, nejlepší. Bunča, super. Fo, polívka, je top. A tak, takže jdem si dát, protože už teď mám úplně sliny. Dnes je velmi produktivní den. Jezdíme v Oktavce tam. Jezdíme v Oktavce po městě. Vypadl mi objektiv. Jako takhle, o, kamišáš? Byl jsem schůzku na garáži kvůli výrobě laminátu a věcí. Šli jsme na ten oběd potom a z toho obědu jsme si teďka řekli, že si dáme kafe, protože normálně jezdíme k Lloydimu, kterého teďka zastavujeme, ale Lloyd nemá teďka pokažený kávovar. Takže... Nemá kafe. Takže jdeme teďka k Lloydimu. Kapr hrozně dýchá, takže se nám tady zamlžují okna furt. Ty tam dýcháš furt. No prostě dneska... Přes den to zase nebude moc produktivní, ale večer budem to doženem. Přišly krabice, teď budeme rozdělat textil. Musím dodělat ještě věci, co mám. Trošku se to dneska zbrhlo. Hej no, krkavčí kamarádi. Zdar! Čus. Jak se máš? Hej, jak ty z ní nejde kafe? Hej, dívejte, lidi, nemá co dělat, tak tady krají jabka. Tak ty nemáš kamovat nebo nemáš? Proč to tady děláš? Tak pro myslím, že přijezdí kafe? Ne. Tak tam je teda na co to tu máš? No to není, protože to je pro děcka. Ty jsi přišel včas, víš, že jsi můžeš fotit. Počkej, co se tu bude dít? Máme trénink. A co to znamená? No je tady přijde 20 jícek. Co je hoší, vy nemáte co dělat? Hej, my dneska máme takový to. Méně produktivní den. Hej, tady je strašně úplně otravný jeden zvonek. Kamu, tady a ten fakt to nechceš. Já jsem to zde rozhodl. Já nepověšený. Jo? Ten nechceš ani na budík jako. Au. Je? Jakože o mě pískala hlouběji žaba? To je kurvo. Hej, ty jsi doplnil zboží, že? Mesto! Kdybyste chtěli, Lloydy má mikiny, které jsem mu vyráběl. Já jsem mu je vyrobil a mi žádnou nedal. Mám, že ji nosím. Nosím ji! No to jo. Nosím ji! Fakt? Ne, nosím ji, fakt. Už jsem ji měl na sobě. Prostě jednoduše dneska nemáme moc produktivní den. Za to může Han. Han se oblíkl montérka, protože vypadá, že něco dělá. A ty dáváš dětem banán s tou slupkou? V té slupce jsou pesticidy. Hej, Lloydy doplnil gripy. Jo. Tohle používáme na hydry. Toto ti... Ohohoho! To si dělá... Western Edition. Hej, to si dám na hydru, kamo. Takže trošku jsme se pohli. Jsme teďka na garáži. Točili jsme... intro k videu Sport Mall Brothers Show. Dneska budeme dávat nejspíš teaser a zítra budeme dávat ven. Bude na co se dívat, bude na co se těšit. Mezitím Han tady dává dokupy servo, které už je asi čtvrté.
A máme tady od Lukáše Blaška nové, tak uvidíme, jestli bude funkční. Jinak fouklé těsnění jsme zatím nějak neřešili. Budeme se snažit nějak odjet Prahu a uvidíme, co bude dál. Teďka to moc vody nesežralo, že? Jsme se dívali, jo? Musíme to zkusit. Zkusíme, jestli to furt tak tlakuje nebo ne, víš, jak možná to bylo fakt jenom tím, že tam bylo fakt maličko vody. Ale kdyby se mohla ztrácet, protože... Nevím, no. Žádný únik takhle není. Není, no. Je mi tě líto, holka, ale my tě zachráníme. Dáme tě zase zpátky do kupy a budeš sypat další 4 sezony. No zkusíme teďka to servo a Ježek říká, že to možná není servem, ale hřeben, že už je možná dojebaný. Teď se vyzkouší každopádně servo, kdyby to nebylo tím, tak budeme řešit ten hřeben. My jdeme na kancel a jdeme makat konečně. Aspoň trošku produktivity dneska. My jsme toho dneska moc hane neudělali, co? Hanovi zavřeli obchod s trubkama a my jsme se zasekali, no. To neříkej. Kapr, už to máš? Kapr furt nedokončil weekly vlog, takže kdyby vycházeli weekly vlogy později, tak je to kvůli kapra. Hej, to je Counter Strike. Jo? Zabil jsem kapra, weekly vlogy už nebudou. Padl ti telefon? A už to máš? Jo. Tak jdeme, my jedeme na kancel. Takže aby si věděl, proč se vždycky zasekám, tak je to kvůli tomu, že třeba teďka zrovna přijel Čurda. Čurda přijel, protože on si koupil vlastně tu 13, celou ji rozvrtal, udělal z ní úplně totální mordu. Podle mě taková v Česku není. Nemám motor hotový, ale máme takovou sázku, že když ho dodělá do příštího týdne, což uvidíš zase paradoxně v tomhle weekly vlogu, to auto stihneme polepit a on s ním jede na last ride, si říkal. Že? Takže jestli pojedeš na last ride, tak vlastně s polepeným autem. A ty kdy? 2.10. Tak to nevím, jestli pojedu s tebou. Chci jet s tebou žigulem třeba. No uvidíme. Prostě máme takovou sázku, tak jsem zvědav. A to nemůžeš kam postavit. Tento víkend, tento týden postavíš auto? Jo, příští týden se vezmu v práci volno. Aha, takže cheaty. Jestli ho dostanu? No já zajedu za jeho šéfem a řeknu mu, že ne. Jestli to vyjde, tak v tomhle weekly vlogu to budem točit. Nebo v tom dalším vlastně, protože to bude další týden. Rozhodně ta S13 stojí za to. Takovou si určitě ještě v Česku neviděl. Jsem s tím 100% jistý. Schválně mě zajímá teďka tvůj názor, protože nevím, jestli tak máš taky. A dneska jo, dneska jsem OK, měl jsem schůzku, vyzvedoval jsem věci, řešil jsem nějaké prostě administrativy, což pro mě není úplně práce, nebo není to prostě žádná hodnota podle mě. Teď přijala na čas mámkou, něco po mně chcou a pak už konečně jdu na kancelář, začnu se věnovat práci, jenže už zase strašně moc hodin, do toho musím vybalovat krabice. Prostě mi se mnohem líbí dělat v noci, protože mám klid, všichni spí, nikdo nevolá, neotravuje, neřeší nikdo nic, jsi produktivní. Takže by mě zajímalo, jestli tak máš taky, že prostě svoji hlavní práci děláš v noci, protože třeba i Koky to tak má, že prostě dělá v noci. To podle mě nejlepší varianta, protože máš klid, čistou hlavu a můžeš se fokusovat na tu jednu věc. Takže mě zajímá tvůj názor, co si o tom myslíš a jestli to tak máš taky. Chápu, že si tu země dělají srandu, protože tam twitchím, jak kdybych měl mutování. Má trochu mutuje. Měl přehled, co se teďka děje, tak vybalujeme textil, který jsem objednal vlastně pro kluky, co pro nás a pro další jakoby klienty, protože už začíná teďka jakoby období chystání na Vánoce. Všichni klienti, jakoby co s nima dělám, tak už jsou prostě naučení, že to začínám řešit. Už teďka je tak hrana, jsme naobjednávali všechny věci, jiné trička, kulichy a prostě všechno, co pro ně děláme, vlastně zadáváme to už teďka do výroby. Primárně se teďka pokusuju na to, aby měli i kluci, i my mikiny, takže znamená tyhle mintovky. Samozřejmě znáš i u nás na Drakovi, tyhle jsou pro Greje. Ten drop, který jsme ukazovali minulý týden, tak už je vlastně pryč, takže mu musíme doskladnit věci. Musíme mu udělat i nové barvy. Takže teďka to tady chystáme, myslím si, že zítra asi ne, ale pozítří to nejspíš povezem holkám na tisk. A do toho ještě musíme chystat na víkend akci pro klienta, nebo dvě akce, takže to bude zase velmi náročný týden, ale nás to baví. Máme tady další den, právě se nacházíme na garáži, protože tady si říkám, uploadujeme video, protože na baraku máme zatím slabý internet, řešíme to, aby byl silnější,
Ale tady je 100 na 100, že? No, jo. No, takže prostě tady to video nahráváme asi 17 minut, u nás 10 hodin. Každopádně Han dneska pokročil s ustavením intercooleru, už ho má ustavený. Tady akorát přidělá samořezky a je to hotové, takže to bude úplně pecka. To je dobré, to vlastně zvolili jsme dřevo, když prostě do toho bouchneme, tak to dřevo se jako lehce uštípne a tím pádem to povolí a celé to bude jako safe, takže tady dáme jenom takhle samořezky a vlastně je to hotovo. Takže intercooler je tam, pecka. Řešíme baterku teďka, protože do 92 dáváme závodní, ona je malá a hodně výkonná. Řešíme, jenom mě napadlo, jestli je třeba ji nějak udržet při životě jakože nějakou voltáží. Lukáš, ty mi anglicky, jo? No, tak trošičku. Tak mi to dej rovnou. Já bych se zeptal moudrého druida pana Parmy, ten bude vědět. Minimálně ji nějak proměřovat, když tak ji udržovat při životě. Jako takhle, my to tady hledáme v manuálu a tady za dveřma vlastně máme profíka na baterky. Sice ne na takové, ale baterka jak baterka, podle mě, ne? Čus, hlásím se, akorát jdu na oběd. Dneska, krom toho, že jsme byli ráno na garáži a pohodovat ty videa, zase kutím práci, protože o víkendu máme dvě akce pro klienta. Možná ti z toho něco natočím, uvidím ještě. Za tři hoďky pojedeme natáčet video, protože můj teďka si koupil nové auto, splnil si svůj dětský sen. Ukecal jsem ho, že natočíme video. Takže pojedeme natáčet to video. Ještě pojedu pro věci vlastně, co máme jako hotové. Tak pro ně pojedu, tam skočím na otočku a pak teda pojedeme točit to video. Bude to stát za to, teďka si koupil úplnou kovinu a je to husté. Já se na to strašně těším, až se to svezu. Já jsem to ještě nejel, takže ten feel z toho bude úplně 100% na první pocit. Takže těš se. Takže jenom abych hodil update, byl jsem vyzvednout teda nějaké Doryho věci, tam máš ještě šiltovky, Kokyho trika, protože mu tam našíváme tyhle štítky, plus ještě naše věci, ty už jsem vyskládal a teďka jedu na kancel, jdu se domů s Jiříkem, co teda s natáčením, protože už začíná být docela dost hodin. A nevím, jestli to všecko stihnem. Chtěl bych to stihnout, protože auto je fakt kruté. Jsem ještě pořádně neviděl ve dne. A chtěl bych se s tebou to podělit, takže jdeme na teďka poradu s Jiříkem. Doufám, že jdeme natáčet. Takže update. Byli jsme zase přebírat textil, protože chystáme pro všechny klienty věci. Takže mi kluci byli pomoct, byli jsme chystat textil. Nelinka přijela a dovezla mi... Sushi. Takže máme dneska na večeři sushi. Okurkové a Kalifornii, moje nejoblíbenější. A ty máš co asi? Pad thai stofu. Tak jedem se do toho vrhnout a potom ti pojedu ukázat to auto, aspoň na chvíli. Chtěli jsme o něm točit video, ale nakonec už byla tma, takže jsme to nestihli s Jiříkem na velkou kameru. Takže dneska ukážu aspoň tady ve weekly vlogu to auto. Budeme o něm chystat i video. Jdem se rychle rachálkovat a jedem. Takže já jsem ti slíbil, že ti dneska ještě ukážu to auto. Dneska ho nebudem projíždět, nebudem s ním dělat žádné blbosti. Tímhle autem jdou dělat velké blbosti. Domluvil jsem se s taťkou, protože to má úplně nové. Že si to můžu vzít na myčku, umýt to, ukážu ti to auto. A schválně mi řekneš, jestli o něm chceš točit potom video, anebo ne. Nevěřím tomu, že by si řekl ne, takže jdem si to auto ukázat. Ještě než ti ukážu, tak ti řeknu jednu věc. Byl to jeho sen, celý život o tom snil. A upřímně, já jsem od srdce rád, že si to auto koupil a udělal si tuhle radost. Tohle je podle mě sen každého chlapa i kluka. Je to Wrangler, nejpodstatnější věc, je to v benzínu, není to v dieslu. K nám se primárně tahají diesly, teďka nechtěl diesla za žádnou cenu. A jeho kamarád prodával benzínovou 3.6, V6, potom ještě V8, těch je úplně extrémně málo. Tohle je teda benzínová 3.6, má to na sobě hromady doplňků, má to naviják, má to tenhle obrovský rám, má to úpravu té masky, kapotu s náfukama, je to docela vyvýšené, ale to nevím, jestli je, nebo to dodělávané. To se musíme potom zeptat taťky, on o tom ví víc samozřejmě. Já to auto poprvé vidím paradoxně na světle, já jsem ho ještě neviděl na světle, jenom mi ho teďka ukazoval v noci, jak s ním přijel. A teďka ho vidím poprvé na světle a je to porno. Je to prostě UFO porno. Je to prostě velké, široké, nasrané. Jediné jsem říkal, že tady trčí jakoby víc kola z těch blatníků. To mi teďka ukázal, že tady má rozšiřovací lemy v kufru, takže tam určitě bude montovat. Jak jsem říkal, je to americká verze, má to prostě kovové blatníky. Je to prostě surové, sprosté auto. Když to ukážu zevnitř. Nic to nemá, je to prostě verze sport. Čekuj to madlo. To je
No je tyčka prostě tady nahoru navařená, protože vlastně z toho jde sundat kompletně celá ta konstrukce a jde z toho udělat jakoby úplně holé auto. Co mě nejvíc baví, tak je, že tady je tyčka taky. Tady ty vlastně jedeš, máš úplně minimální výhled a tady máš tyčku, která to ještě trčí. Ukázal jsem to Kokimu, on říkal paradoxně, že ty nemůžeš mít u nás pomalu ani stickerku na čelním okně a tady prostě z výroby udělali tuhle trubku. To je styl. Fakt je to úplně ten feeling z toho. Je úplně boží a já se těším, až natočíme o tomhle autě full video s mým tátou, ukážeme si to auto, zkusíme někam do terénu, projedeme ho, zkusíme akcelerace, je tady tahle obrovská rampa, tu když rozsvítím, tak normálně vypálíme tu čočku na té kameře. Samozřejmě si tě chci zeptat, jestli o tom chceš video, ale nepředpokládám, že bys ho nechtěl. A proto jsem se s tátou domlouval, že to auto vemem ve dne, budeme se s ním projet, ukážeme si ho úplně do detailu, ukážeme si motor, ukážeme si světla, podvozek, úplně všechny věci. Je tam úplně gigantický kardán, já jsem se na to díval a nevím, jestli to bude vidět teďka, ale ten kardán je úplně nesmyslný, vypadá jak z kamionu. Prostě a jednoduše si uděláme takový karček, to auto si i projedem a ukážem si ho prostě zblízka. Jak jsem slíbil, tady ho dneska máš, je to masakr auto, možná to na kameře nevypadá tak velké, ale je to fakt velké, já se těším, až s ním budem točit a až s ním budem jezdit, protože tohle bude peklo. Takže tady ho máš v celé své kráse, můžeš se těšit na full video, kde si tohle auto ukážem úplně naplno. Takže tímhle bych i ukončil dnešní den, vidíme se zítra. What up, vítám tě u dalšího dne. Já jsem se pořád nezbavil toho delíria z včerejšky projížďky Jeepem. A už se hrozně těším, až to budeme natáčet. Dal jsem to i na Instagram a strašně se vám to líbilo, takže jsem rád. Takže s tím vymyslíme úplně nějakou zhovadilost. Dneska mám nakonec docela dobrý den. O víkendu máme dvě akce pro klienta. Už jsem měl strach, že to nestihnu, ale všechno stíháme. Musím ještě vymyslet, jak dávat kameru do auta, abych mohl se tam točit i takhle zevnitř, protože ten zubní kartáček, na který natáčím, tak tady mám teďka položený na tripodu. Musím se samozřejmě dívat na cestu, takže se nemůžu dívat do objektivu. Mám aspoň další místo, na kterém můžem takhle kecat. Teďka jedu teda na garáž v dodávce. Musím zkontrolovat, jestli tam máme všechny tiskoviny pro klienta na víkend. Máme jako různé letáky, co budeme rozdávat a tak. Plus se ještě dotiskávají v tiskárně, protože tam dělali nějaké úpravy. Páme se aspoň co... kamion. Páme se, co dělá Hán. Dneska chystat všecko na ten event na víkend. Vlastně v sobotu jsme tuším v Opavě a v neděli ve Friedlandu. Já ti to možná natočím trochu, ale nechci to úplně hrotit. Zítra, což je v pátek, jsem měl jet, nebo pojedu, ještě nevím, natáčet Koza Bobkovém video na letiště se Satanwagenem. Tím, že prostě musím chystat tu práci, tak, nebo ten event, tak nevím, jestli to prostě stihnu. Ale chtěl bych, strašně moc bych chtěl, protože on vlastně Koza už odlítá a chtěl se mnou ještě potkat, dát si nějakou schůzku, probrat nějaké věci a chtěl jsme natočit toho Satanwagena. Uvidím, jestli to klapne, doufám, že jo, já bych se v tom chtěl svést, strašně. Jinak ještě než jdem na garáž, tak jsem ti chtěl říct jednu věc, to je ta, že mě se brutálně změnil pohled na nahrávání videí, tím, že nahrávám ty weekly vlogy, mám tu kameru furt u sebe. Samozřejmě ta kvalita je horší tady u těch videí, protože to natáčilo taky ten malý kartáček. Otevřel se mi úplně další levely prostě nahrávání i cítím, že jsem se už jako teďka víc otevřel a chci ti prostě fakt ukazovat ten můj život úplně jinak, než to znáš jenom z YouTube, z videí, co točíme prostě normálně na velkou kameru a tak. Jsme na garáži, jinak tady vyklízí vedle ty sklady a je to úplně obrovské. To by bylo úplně top mít jako garáž. Tak jo, mi spadla kamera, to nevadí, ale jsme na garáži. Haj, jak se máš? Jo, v klidu. Děláš tu konstrukci? Oho, pozor. Že chladič je už hotovej. To je kuler. To je chladiče. Ty už máš i chladič? Jo. Yes. Protože Han vlastně vymýšlel, jak uchytit interkuler a chladič, tak aby se moc nepřekrývali, aby to bylo co nejefektivnější. A vymyslel to úplně fikaně, protože tady dal naše oblíbené závitlé vložky. Udělal tuhle konstrukci, na které drží interkuler, před ním chladič. Je to tak nebo pod ním? Jako pod ním, no. Bude pod ním. A tam bude ten na servo nebo na olej? Na olej. Na servo, bohužel mi nevychází místo, tak bude nad kulerem. Dáme ho nad kuler ještě, jo? Tak ono by to mělo vycházet, protože tady jsou vlastně ty ledvinky. Jinak je to takticky dané na nosníky, nechtěli jsme to spojovat vůbec s touhle konstrukcí. Ježku, děláte něco? Přibral mě jako obědního beránka. Ne, já ti volám, protože potřebujeme poradit. Sedíme na obědě. Neukaž ti to, vole. A ukázal jsem tady toho psa, co tady dělá tyhle věci. A on řekl, že umí taky stříhat ušima. A ne. Jenom jedno ucho. Ne, jedno ucho, to by musíš obě, to nejde. Tak ukáž. Já to natočím s detem. Fakt. A nebílý tesak. Husta, jak se to naučil? To umí hroší. To hroší. Někdo to umí, někdo ne? Já. Umí třeba jako, že hýbat tady s tím, s nosem?
jakože úplně hodně, já to neumím, ale ne? Jakože umím třeba rušit. To dělají hroši ve vodě, tak trénoval z National Geographic? Jo, já jsem to viděl a od malička prostě u televize a s ním jsem prostě jel. A já jsem slyšel, že umíš to roztočit helikopteru. To by měl umět každý, jako kdo má nějaký penis. Já ne, já mám RC model. Takže podávám info, máme už padla, je tady Hán, Jarek a malý Peťa a jedeme koupit malému Peťovi winterpekač. A my jedeme jako technický dozor, hlavní dozorčí. Jaren kvůli nám nejel hrát Vovko, takže jsme ho vytáhli od počítače. Han nešel na romantickou procházku se svojí holkou, takže vlastně jsme se všichni strašně obětovali pro jeden winterpekač. Bude to stát za to, protože je to pekelný a divoký stroj. Je to rozbitý kompakt. To lepšího na zimu, co? Já už mám taky v řešení jeden winterpekač, na ten je ještě čas, takže jdeme natankovat, jdeme si nakoupit kokinka a vyrážíme za dobrodružství. Konstatovali jsme s Hanem jednu věc, ještě jednou to řeknu, protože jsme se bavili o tom, že jsme už dlouho nebyli kupovat žádné auto, takže dneska si jdeme doplnit náš adrenalin s nakupováním auta, už se na to těšíme. Já už jsem po telefonu toho týpka tak nějak skecal asi o 10 000 dolů. Já vím, že to je hrozné, nebo jako hrozné, no. Není to hrozné, ale je to takový můj sport prostě. To je souboj muže s mužem. Válka skladu. ano, to bychom mohli natáčet, to je něco jak válka skladu, tak je to válka o cenu auta. Válka. Co dělá ten Peťa? Nevím. Tak no, ale brzo pojedem koupit můj winterpekač. Těšíš se? To je hrozná m***a. Jo. To, co mám vyhlídla, je hrozná m***káme na malého Peťu. Jinak máme takové pravidlo, že ten, kdo si jde kupovat auto, tak všem platí všechny věci po cestě. Kav si dáváme na benzínce kokinka a pak si dáme ještě jídlo. No, jak jsme vyprávili 14, tak jsem nechal hodně za jídlo. No, tak to je. Ale to je život. Tak tomu, no. Kdyby si chtěl někde, jestli budeme koupit auto, jako profesionální dozorci, tak hlavně Jarek, ten tady nejvyšší dozorce. Umím dobře měnit žárovky a stěrače. To je jeho to... Parketa. A on to má vždycky to stopky a on to měří, jak dlouho to má. No takže kdyby si chtěl někdy, tak můžeme jít s tebou, ale musel bych mít čas. A musel bych nám všechno koupit na benzínce. Za 15 minut jsme tam. Asi ti nebudu moc natáčet úplně kupování toho auta, protože musíme ctít samozřejmě GDPR prodejce. Pokud to vememe, tak ti to hned samozřejmě natočíme. A ještě dneska to doufám zapalíme. No výborně. Výborně, tak jedeme! Já už chci vidět ten rumpal. Takže je to tady. Nakonec jsme to ukecali docela velmi příjemně, bych řekl, že Hane? V tom autě je strašně moc věcí, které nestály úplně málo peněz na cenu toho auta. Ti to auto ukážu, jsi připravený? Je to kompakt. V 1.6 má tam krásné vybledlé neonové kola. Dáme si takový úplně krátký karček. M-kový narazník. Černé světla, pěkné. Na jedné straně M-kové lišty, na druhé straně lepicí páska. Polokožený interiér. Nice. Pak je tady volant D1 Spec Naba, která vypadá mega dobře mezi náma. Já už jsem říkal Peťovi, že až to bude prodávat to auto, tak tu Nabu si kupuju. Je tady rukav, je tady short shift. Jsou tady M-kové pedály. Samozřejmě to je nějaká jenom fejkovaná sada. Ještě tady, já to nepůjde vidět asi, ta stropnice je flokovaná. Poflokovaná celá stropnice. Ten interiér je fakt zachovalý, jakože baví mě to a za ty peníze to je top. Ten short je super. Hydra je úplně obyč, ta nejvíc prostě nejlevnější, ale tak je to takový aka starter pack. Potom k tomu Peťa dostal ještě hromadu bordelu. Ne, je tady diferák, je tady nějaký výfuk, zbytky interiéru a hromada krabiček a bordelu. Podle mě největší win-win na tom autě je, že jsme si všimli, že tady je samolepka MTS Technic. A když jsme se pájí na podvozek, tak tam ten podvozek je! Takže to docela i funguje a nejde to úplně špatně na to, že to je 1.6, tak se to nechová úplně nejhůř, co Hane? To bys no to za sice... mě se to vlastně jakože úplně nechovalo, jak má, ale... No protože podle mě tam je diferak, který tam být nemá, já si myslím, že tam je fakt nějaký prostě brutálně dlouhý diferak. Vady toho auta, nedržel tam prach, ten se předěl lepicí páskou, blbost. Celý bok je skytovaný. To je i cítit, dostal to asi nějakou ránu, tady jsou promáčklé dveře. Ale na zimu a na naučení tady pro Peťu je to úplně ideální. A teď řekni, co mi z toho auta vezme. Všechno. Ne, já si z toho vemu jenom tu nábu. Kamo. Ale tu ti vemu, až to budeš prodávat. Dřív to nepotřebuju. Tak jdem se ještě projet? Tak jdem se projet. Málem bych zapomněl. Ještě jsme k tomu dostali tuhle krásnou
kouženku na řadici páku v M-kových barvách. A? Erejsi z pásy, 4 bodáky. Takže tady budeme Peťovi kutit ještě sedačky, protože tady má 4 bodové pásy. Myslím si, že docela win-win, jakože je to prostě winter pekač. Jo a tuhle kostku, tu si z toho beru, tuhle kostku si beru, to jsem řekl hned, že tu potřebuju. To je jak do toho, do fačka, to se vyhozil ve fačkách. Radio, topu. Ale jsi spokojený, Peťo, ne? Máš radost? Mám radost. A na naučení první pekač? Docela slušný pekač. Jo, to bude dobré. Je tam ještě zavářka, to jsem zapomněl říct. A to je všechno, no asi. Každopádně, byla to fajn cesta domů, nevaří to, funguje to nějakým způsobem, takže ready na zimu. Malý Peťa spokojený, já jsem došel na kancel. Za kabrem, čus! Jak to jde? Mám trochu obavy, že je tam fakt málo záběrů. Stříháš toho katra, jo? Jo. A už tam mám jenom nějakých 40 záběrů a... 40? Jo, ale tohle je nějakých 60, jo? Použitel, z těch 60 jsem použil tohle. Aha. A má to 4 minuty 20. V klidu, kamo. Já si myslím, že to bude mít třeba 8 minut. Uvidíme, no. 6 minut. Tak uvidíme, co to bude mít, no. Musíme Katříka ještě naučit pořádně natáčet, no, protože on to tam vždycky punkuje. Pak nemáme tolik materiálu. Ale jinak video s podmolama, kamo, docela úspěch. Jakože není tam zatím tolik views, jakože ohlasy jsou brutální. Takže jsem rád. A hlavně vlogy máme v trendy. Jo, to jsem vám chtěl, vidíš to? To jsem vám chtěl moc poděkovat, protože Kapr přišel a říkal mi, hej, máme ten weekly vlog v trendech. A to je husté, podle mě je husté se dostat zvyklý vlogem do trendu. Kapr, jsem rád, že jsi mi do toho dokopal, protože s tím přišel Kapr, že budeme točit zvyklý vlogy a já říkám, no tak to zkusíme. Chci poděkovat vám všem, chci poděkovat Kaprovi, protože jak mi se do toho nehecl. A bylo tam pár komentářů, že bylo by super vydávat tyhle videa co 14 dní, ale tohle je zvyklý vlog a my budeme natáčet, teda já budu natáčet a Kapr doufám, že bude stříhat a stíhat a budeme vydávat každý týden vlastně jedno video za ten týden, takže 4 videa do měsíce bychom měli vydávat. Jestli tam bude dost materiálu, jestli to bude prostě dost nabité. Já mám ten program tak nabitý, co se týká prostě práce a všech věcí na garáži a teďka prostě jsme byli kupovat auto s kámošem a tak. Tak si myslím, že to bude fungovat a hlavně, aby to bavilo vás všechny. Takže doufám, že vás to baví a my budeme točit dál a Kapr to bude stíhat, stříhat dál. Takže díky moc. Je to 33. v trendech, což ok, není to třeba 5. v trendech, 3. v trendech, to je jedno, ale je to weekly vlog a já mám to takovou pozici, že to je v trendech. A jinak, co jsem chtěl říct, já si čtu úplně každý komentář u každého videa, co vydáme na Furbokem nebo u mě, tak si čtu úplně každý komentář a proto se i často ptám, třeba řekni k tomu svůj názor, jak to děláš ty a tak, aby tam vznikala konverzace, aby se spousta lidí třeba učilo, jak to dělají i ostatní, nebo co zlepšit, co udělat jinak a tak. Já si z toho samozřejmě taky beru spoustu poznatků, takže jsem rád, že to tady komentujete. Tvoříme tady takovou prostě konverzaci o tom, co a jak dělat, a feedback k těm videím a tak. Takže já si úplně všechno pročítám vždycky, každý večer před spaním. Pak se dívám na Bazoše, na různé portály a tady ty věci, hledám auta a pak jdu spát. Dobrý den, máme tady pátek. Já zrovna jdu z baraku, protože Kapr spal na baráku u nás na kanclu. My tam máme jakože takový byt udělaný. Zabuchl si klíče, takže jsem musel jít zpátky pro klíče. Teďka tam čeká a je dojebany. Dobře ti tak, Kapře? Každopádně, plán na dnešní den je takový, že budeme dodávku, budeme vyzvednout věci, co jsme zadávali přes týden. Budeme makat, takže dneska to bude divočinka, mám tady proháno nějaký balíček ještě na 92 a Kapře, tady máš klíče. Už se nezabouchávej dveře. Každopádně důležitá věc, nevím jestli důležitá, ale smutná možná, je ta, že teď tam musí přijít nějaká smutná hudba. Včera jsem prodal Miatu. Je to tak. Takže nemám winterpekáč, budem řešit jiný winterpekáč. Prodal jsem to z toho důvodu, jsem chtěl penízky na jinou věc. Prodal jsem i kola z 92. To Han ještě neví, ale teďka mu to pojedem říct. A je to proto, protože jsem si pořídil dodávku,
Myslím si, že to je mnohem praktičtější věc, důležitější věc na závody a tak to bude mnohem lepší, než jezdit Miatou, protože do ní se žádné gumy nevlezou. A do tohohle se vleze dost věcí, navíc jsem to kupoval jakože z rodiny, takže vím, že to je prostě v pohodě ta dodávka. Protože u dodávek je to docela problém. Jsem rád, že jsem si pořídil tuhle. Je tam 150 000 nájezd, je to prostě Mergel, nic tam není zajímavého, ale je to praktické auto a jsem rád, že jsem si ho koupil. I když mi to stalo kola 720, které mi bohužel nesedly na 92. Stalo se to mojí milovanou Miatu. Už se stalo. Ale bude jiný pekáč, bude lepší winter pekáč. Už se na něj těším. Taková novinka, tohle mám na víkendovou akci pro jednoho klienta. Jsou to nové plechovky potištěné logem, je v tom voda. Dělám to teďka s kamošem nově, umí tam dostat vodu, umí tam dostat malinovku, kávu, prostě úplně cokoliv. A chystáme nejspíš i... Orletku! Chystáme nejspíš i nějakou malinovku, kterou si namícháme sami, protože je červená, tak k nám jako červenou. To je zatím ještě ve hvězdách. Ale tohle mi dneska dovezli kluci. Tohle máme na víkendovou akci, na kterou jedeme s Nelinkou, takže máme zase nabitý víkend, protože vlastně zítra vstáváme brzo a jsme tam do večera a pozítří se vstáváme brzo a jsme tam zase do večera. A tak. Já mám klíč od toho auta. Já mám životní problém a to je ten, že já ztrácím furt klíče. Non-stop, kdo mě zná, tak ví, že ztrácím furt klíče. Že mám. Jsem možná domů s klukama a uděláme jako takovou house tour, že si ukážem celý barák, kde máme kancel a tak. Ale teďka jedu vyzvednout tiskoviny, máme letáky na rozdávání pro tu akci víkendovou. Skočíme za Hanem, pak skočíme za kamošem, co mi tiskne jiné věci, a pak skočíme za holkama, co nám tisknou zase jiné věci. Pak přijedeme tady, musíme to všechno vybalit, musíme nakladat naložit dodávku. A tak, takže bude sranda, já se těším. Já jsem rád, že mám tu práci tak rozmanitá, máme tolik projektů. Chvilku jsem kancelářská myš, chvilku jsem dodávkář, chvilku jsem skladník a tak, takže jsem rád, že to je takové rozmanité, mě to baví hrozně. Já bych nedokázal sedět a nic nedělat, já bych si vykousal všechny nechty a umřel bych nudou prostě. Takže jdem na to, já se na to těším. Takže tiskoviny máme vyzvedle, vlastně funguje to tak, že já pro naše klienty dělám většinu věcí úplně na klíč, znamená, oni mi dodají materiál jako text, popřípadně nějaké fotky, nebo fotky si udělám sám. Vytvořím jim grafiku, udělám ty letáčky, dané věci, potom to tady uznáme, ho vytisknu. Takže jim to děláme prostě úplně all linie na klíč. Je to podle mě nejlepší a my ti klienti jsou potom spokojení, protože se nemusí o nic starat. Teďka nás čeká další stace, pojedeme na garáž, páme se na Hana, jak pokročil s 92, donesem mu tu trubku, která mu chybí na turbo a řekneme o těch kolech. Jsem zvědav na Hana, co řekne. A ty kola! Jsme chtěli dát nějaké auto, ale mě je škoda to dát na nějaké auto, když mu přijde na 92. Čus, Hane! Čus. Mám pro tebe dvě zprávy. Dvě? A obě jsou dobré? Ne. První je, že mám tady tu krabici s tím kolínkem. Parada. Které si teď ukážem. A ta druhá... A nemáš. Co? Druhou zprávu. Mám. Prodal jsem něco dalšího. Jako auto? Ne. Nějakou věc tam z toho zadního skladu. Nepotřebnou. Jak se to veme? Jako? Kola. Jako ty 720? Já jsem to říkal, že to bude v p***i. Jo, asi jo, kamo. Dej Vítěvi Vavrečkovi na 92. Proč on nemá tak velké brzdy? Jo. Tak jako stejně by byly trošku k ničemu. Jako jediné, kde tam se dali dát, tak na 36 a to nechceš, no. No, tak to, vy ty kola stali, vy jste na 36. No, tak to je taková trošku smutnější zpráva, ale pozitivně, že máme tohle, tady se jdeme rozbalit. Já ti každopádně nebudu o 92 točit všechno ve weekly vlogu. Část samozřejmě ano, ale natočím ti potom zase full video o postupu s kuramou a s věcma. Zvěc má okolo, tady máš takové ochutnávky, šmakočinky. Už se to jede, já už se to jede. To bude totální... Han dodělává dneska ten držák. Pro představu takový držák, aby se celé zkonstruoval a vymyslel. To trvá třeba 2-3 dny, ale je to top. Je to top. My teďka vyrážíme. Han mi říkal, že večer jede za Čurdou. To je vlastně kámoš, že jsem mu prodal 13 s Ezerkem. Poskládat už auto dokupy, protože on dával repas motoru, postavil na to rocketbany, úplně z toho udělal úplně mordu. Pojedeme se za ním podívat, takže večer. Vlastně tenhle týden je celkově nabitý docela i o autech, což mám radost, protože jsme ukazovali teďkoho Wranglera. Moji krásnou novou dodávku. Pojedeme se pár ještě na 13 s Ezerkem v rocketbany. Jedem, čeká nás dneska dlouhý den.
Já jsem si teďka uvědomil jednu hustou věc. A to je ta, že celá ta naše parta, co jako děláme ty věci, tak jsme vlastně úplně všichni na stejné vlně a prostě makáme, protože nás to baví. Já si myslím, že pokud v práci nemáš kolem sebe takový kolektiv, tak prostě tam nechceš chodit a nebaví tě to a nechceš to dělat. A já jsem strašně rád, že máme teďka takový kolektiv, kde prostě všichni děláme to, co nás baví a prostě funguje to. Potřeba jsem něco expresně, holky mi to udělali expresně, prostě všecko funguje tak, jak má. To je top. Takže to jsem ti chtěl jenom říct, že mám taky poznatek dneska, protože jsem si to vlastně uvědomil, že celá ta parta lidí, co spolu všichni děláme, tak je to vlastně super. Prostě z toho mám radost, tak jsem si tě podělit. No, tak jsem si pěkně zavařil, protože já jsem z fitku do Ostravy a zapomněl jsem, že ještě ve fitku se chceme stavit do Baumaxu nebo do Obi, něco musím ještě najít a musím koupit ještě jakoby rozkládací stoly, co potřebujeme na víkend. Zjistil jsem to v Ostravě. V Ostravě jsem mi nechtěl do žádného obchodu, tak jsem se rozhodl, že půjdu zpátky do fitku. A teď tady jedu v koloně už asi 10 minut a mám úplně nervy. Hořím. Ale tenhle weekly vlog by nemohl být bez toho, že hořím. Sice jsem hořel tenhle týden už několikrát, ale to k tomu patří. Není všecko vždycky jenom růžové. O, jaká 36. 36 má stejně své kouzlo. To je prostě staré auto, na které až pěkné kola, složíš to na zem. A je to prostě úplně krása. Já už mám plán s mojí 36 na příští rok. Takže si samozřejmě chci nechat, já to auto miluju. Tak už mám plány na příští rok, co s ní provedem, jak ji upravíme, jak ji uděláme. A bude to rot. Rot, to bude rot. Máme tady večer, já jsem dělal na garáž, abych nabral ještě stany na zítřejší akci a vyfotit šrouby Čurdovi na bloku na jezerku. Protože k němu za chvilku jedem, až to dobalím. Han s ním skládá motor. Tak se tam pojedeme podívat, ukážem si jeho S13. A sleduj to, protože ta jeho 13 fakt stojí za to. Když to bude jezdit po cestách, tak to bude úplný hrot. Takže jdem naložit dodávku a vyrážíme za Čurdou. Abys měl update, co se děje, tak venku už je kolik? Tak 10 hodin, půl desáté? No. Jo. A my tady s kaprem tiskneme ještě stan, nějaké mikiny a věci. A to máme na zítra ready, na ten event pro klienta. A za chvilku ještě přijede katr, přijede si, on jede na závody. Tak si přijde pro stan, pro nějaké věci. My dobalíme dodávku, jedeme se páčit tím kámošem na garáž a jdeme spát. Protože ráno v 6 stáváme. Katr. Zde a nemá tam auto. Protože mi řekl, co jsi mi řekl vlastně? Když už jsi tady, tak mi to řekni znovu. Jo, týdenní. Týdenní vlogy, nějaké novinky, jo? Aha, proč nemáš auto a máš sebe? Protože jsem měl domluvené, abych mohl jet v závody v Polsku po Veslovičině. Tak jsem měl domluvené jako kšeft, že vezmu dvojplato. A jako koupím tam stroj a rovnou budu mi zaplacenou dopravu, víš? No. Závodním závod. No. Jenomže Veslovičin jsem nejel, protože jsem se rozhodl, že ještě akorát to nejsem připravený. Protože bys tam dostal na prdel. No tak bych dostal samozřejmě. To bys dostal, všichni bychom tam dostali na prdel. Ale jak jsem zatím rachrita vletěl do té stěny, tak jsem si řekl, že ještě počkám chvilku. Uh-huh. Vladíme můžky. Uh-huh. Takže jedu Milovice a v sobotu Milovice a v neděli do Panenčáku. Dobré. Ale teď je pátek večer a já ještě musím to naložit na dvouplato. Já tam cicu za to, naskládat dodávku, gumy. Tak jít to opatrně, odvez katr, ať se daří. No. Tak čus. Jdu tam poprvé na to, no. No, tak tam to je takové malé, podle mě. Ten... Je. On už tam trénuje u 12, to je celkem mazec. Tak jo, opatrujte se. Ty taky, ahoj. Tak jo. Pa. Už je hodně hodin, já za 6 hodin vstávám. Sedím tady v rybařské židli u Čurdy, jak jsem sliboval. Tak ti ukážu tu S13. Je to vlastně ta S13, kterou jsem měl tu zelenou, jak jsme ji prodávali nakonec, tak Čurda mě ukecá, ať mi ji prodám. Dneska, on si dal takový hec, že příští týden pojede a že já jsem slibil, že když to pojede, tak to polepíme. Tak se hecl. Dár? Co děláš? Je to pěkné, no. Už dostavuje motor. Co jsi tam všechno dělal na tom motoru? Základní věci. Takže hlava. Hlava, upravovala se hlava, podložky, podvahadla, kameny, čálky, klasika. No. Prostě takový ten jednoduchý repas. Jednoduchý, drahý repas. Jednoduchý, drahý repas, protože je to SR-ko. Ale, proč jsi to vybral? Mě to prodal. Já jsem ti to nechtěl prodat. Pozor, pozor. To jsem nechtěl. Jinak uděláme si tady takovou garáž tour po Čurdové garáži. Tohle bylo jeho. To bylo podle mě nejkrásnější auto, co kdy měl. A on ho prodal. Proč jsi ho prodal? Protože jsem našel tamto. A to není tak pěkné, kamo. Ne. Ne, nezlob se na... Ne, ale mělo dobrý motor. Kamo, nezlob se na mě, ale tohle bylo totální porno. Tohle bylo totální porno, kamo. Mělo dobrý motor. Jinak tady má altíček.
No, prostě a jednoduše, už se blíží k cíli, tak teďka chodí do práce furt a jenom se zavírá tady v garáži a čurdová manželka je z toho nadšená, tak jako všechny naše holky a přítelkyně jsou nadšené, že jsme pořád na garáži. Ty jde neviděl. Ne? Na to, že je tady ozeď víš, tak je to docela špatné. Odvězdí. Odvězdí a děti jsem taky neviděl. Aj, ale je to pěkné. Proč jsi zvolil zrovna tuhle fialovo-růžovou? Tak jsem uchyl. Prošla hodně velkou změnou od toho, jak vypadala, když jsem mu ji prodával. Má tam, vlastně já jsem mu dodal ten body kit na to, má tam Rocket Bunny. Má to originál, vlastně v Česku je jedna nebo dvě, co jsou Rocket Bunny jakoby na cestu, co to týpek vozí. Ale Čuda to má úplně komplet full, že má ten přední narazník, má i ten splitter na to. Tady můžeš vidět, jak je to brutálně vyřezané, celý ten, tady ten lem, nebo ten blatník. Nakonec lakoval i motorák, ten nejdřív neměl. A nakonec se rozhodl, že vylakuje motorák, že dává to celé dokupy, tady může vidět napravy, že jsou v barvě. Je to docela omalovánka, je tu červená, zelená, tady ta neonková, na motoru růžová. Takže je to docela divočina. Co se týká interiéru, tak ten je úplně, vlastně počkej, ty si to možná pamatuješ, ale tam byla tahle koženková palubka. Tu palubku budeš nechávat? Za rok. A budeš ji jako zas takhle potahovat? Ne. Čo ne, potáhla v nějaké kožence nebo v něčem. Poflokuješ, jo? Je tady hydra už nachystaná. Je tady řazení, je tu short shift, protože ten jsem byl vlastně montoval ještě já. V tom designu tady té řadičky a té hydry je tu i volant. A ukážu ti ten zadek, ten je asi nejzajímavější na tom autě. Rocket Bunny vlastně je tak, že tady nemáš zadní narazník, takže on to má krásně zlakované celé. A má to takový splitter, vidíš? Vypadá to brutálně, když se podíváš, tak to fakt vypadá brutálně. A ten splitter je poskladaný z takových mnoha částí. Tohle všechno koupíš jako celý body kit vlastně. A vypadá to fakt šíleně. Já nevím, to nebude asi teďka úplně vidět. Určitě, až dovezu svoji 13, tak budeme točit Night Cruise spolu nebo nějaké takové video. A zatím uvažujeme ještě, co budeme natáčet. A vlastně mu už nic nechybí, no akorát jsme se trošku smáli. Těm brzda, to vypadá fakt vtipně. To vypadá, kámo, kdyby to byla nějaká 1/4 a dal jsi tam 20-palcové kolo. Co brzy z HTPčka. A ten kábelový svazek tady nebudeš dávat, víš? Pokusím. To je problém. Das ist problém. Jo, ty máš aj hadičky pancerové v takové fialkové. Styl. Tu elektřinu to chce zakrýt a dostat co nejvíš, protože ona se pak jinak vydře kolem a je z toho pluser. Ale jinak je to krásné. Pokud chceš, můžeš tuhle stavbu sledovat. Tady je Prudíkův Instagram a on tam sem tam něco dává. Není moc aktivní na sociálních sítích, ale dává tam sem tam. Budeš dávat teďka hodně věcí na Instagram? Jo, potom jo. Tak jo. Jestli chceš, tak ho klidně sledujte, protože to bude stát za to. Jakmile tam dá motor, nastartuje to. Tak si do kufru dá tuhle gigantickou dýni a přijede na benzinku. Hej, ta dýně je fakt velká. Budu nosit na hlavě. No tak to chci vidět, kámo. Hane, co je? Hej, hledám kam co patří, víš? Ty hledáš kočárky? No to radši ne. Co ne? Hledáš kam co patří podle manuálu, jo? Jo, a už jsem na to přišel. Jo? Jinak Čuda si to ne všecko nastříkal pěkně, je to fakt pěkné. Až tady na ty šrouby teda, teda ty matičky. A tak to nevadí. Já jsem říkal, že i tohle by mě třeba štvalo na tak krásném motoru, ale já jsem tady malý pan. Dobré ráno, Nelinko. Dobré ráno. A my vyrážíme směr dneska Opava. Máme tam vlastně, stavíme tam v 8 ráno, stavíme zónu pro klienta a jsme tam nějak do nějakých 5. Pak jdeme domů a pak v neděli Friedland a tam vlastně to samé. Máme 2 dny za sebou, jsou to 2 odlišné akce. Těšíme se. Takže jedeme. Jinak včera už jsem nic netočil, protože jsem přijel domů celkem pozdě a nechtěl jsem hulákat po baráku. A už budeme vyjíždět na hlavní cestu, takže teďka jsem ještě mimo, jsem na naší příjezdovce. A tak, takže dobré ráno a dneska těšně se natočím, nebude toho úplně moc, ale ať máš trochu přehled. Takže konečně jsem si našel chvilku něco natočit, nestíhám tady moc. Jsme v Opavě, je tady den otevřených dveří, jsou tady vystavené takové historické autobusy. Je tady překvapivě dost lidí teda, úplně všude v celém areálu. Jsou tady tyhle historické autobusy, tenhle je hustý. Tady. Dobrý den. Ten tam jmenuje Pípu,
a kožené sedačky a je to styl, že tam je pípa v autobusu. Jinak tady je si double decker, co jsem toho byl taky překvapený. Normálně to má dvě patra, ta střecha je prý odjímatelná. A tady je přístup do všech garáží a prostě úplně všude. Dneska jsem tady, máme tady stánek s jedním klientem, stavíme jim tady kompletně celé zázemí, vím, že jsme tady program, všechno, co se týká toho celodenního programu, máme to tady na starosti, jsem tady já s Nelinkou, vedení, nebo jakože lidi z té firmy, potom nějací brigoši ještě s náma, malý Peťa tu je a tak, takže jdem makat zpátky. Dobrý den. Můžete to natočit nebo já můžu? Jo? Můžeš si sednout? Fakt? Still. Jo, je tady co to? Text. Můžu, já nevím. Nem... Co tam děláš? Nic. Máš to? Můžu jít zmáčk, jo? Jo? Fakt? Jako malej, že? To můžu? A co dělá něco to? Světla. Teď se rozvědět světla. Teď blíkáš. Ha! Zákon. A ještě můžu něco? Krátce, no. Která? No, hlavně, že ty děcka celou dobu hejtíš, že? A dvojka, trojka je to samé? To je něco jiného, že? To jsou jiné takové melodie. A můžeš zkusit? Ale velmi krátce. Velmi krátce, dobře. Pardon. Co je? Mně se to líbí. Jo. Co to máš, Peťo, na těch rukách? Povedlo se mi, že si můžu sednout. Podle mě to je sen každého mladého. Yes. Tak takhle nějak to vypadá od řidiče autobusu. Vidím, no. Máš lístek? Tady se otvírají dveře. Tady je ten automat. To je automat, že? Jo, jo, to je automat. Tam jsou ty tlačítka vpravo. Jo, jo, tady vidím. A mohl bych otevřít dveře? Jo. Ty přední? Jo. No, má tu jednička se přední. Jednička, jo, jo. Yes. Já mám z toho radost. To je husté. A tady ten má nějaké to naklapění, že? Kneeling? Aha. A k čemu je to dobré? To je pro jako vozička nebo pro když jako má problém s kolem, tak se najde k tomu kaselskému odrubníku a ten autobus se nakloní. A vychází to jakoby jo, jako rovinka. Když ten řidič jakoby šikovně najede, tak jo. Aha. Musí ale dobře najet. Mhm. Husté. Nejvíc mě fascinuje ta sedačka. Tak pohodlná. Mazec. Jsme u Maugla. Za chvilku si ukážem garáž, ale tady je to něco zajímavějšího. Maugla, co tu máte? Bubářský sklep. Máš světlo? Nemám. Já vám všecko vysvětlím, proč tady jsem, co tady dělám a tak, ale... Maugli tady má sklep. O bože! Hej, tak tam bych nevlez ani za nic. Jakože tam jdeš teďka? No jdu, ale ne všichni tam jdeme. Ty máš jenom také světlo? Jsi až srandu. Nezavíjí dveře. Hej, to není vidět, ale jsou tu katakomby úplně. A tady je bahno, protože tady je voda normálně, že? A to je podobné jak na garáži. Tam vzadu bydlí gubák. Husté. Tam to byla nádrž na vodu. Tak to je jak na garáži, to je úplně podobné jak na garáži. Krásný sklep. Děkujeme ti. Podle mě tady řezník natáčel ten svůj klip. Ta holka v mém sklepě ani neví, že na ní někdo vidí, že nad ní někdo něco. No každopádně. Děkujeme za exkurzi. Děkujeme za exkurzi, Maugli. A my jsme u Maugliho a u kluku na garáži. A je tady obrovský bordel. Protože Maugli je bordelař. Ne. Já jsem bordelař. Maugli, co děláte? Proč to děláte a tak? Chcete mít pěknou garáž. Chcete mít pěknou garáž? A tady máte nějaký box, jsem si všiml. Já, ten to nebude. Takže to boříte celá, uděláte z toho obrovský otevřený prostor. Ano.
To bude dobré, to se tu mega otevře. A tady teďka uvidíte brutální nasazení pracovní. Ty vole, hej. Já jsem si říkal, že tady přijedeme a kluci tady budou pes běčky, cíli tu budou lítat, že tady přijeli a tady všichni zevli jenom. Aha. Jaké? Nechci. Nechceš? Katr potřeboval teďka patnáctky. On jezdí na patnáctka? Jo, nechápu to sice, ale jezdí. To je na prodej, furt? Já furt je tam. Kdyby jen chtěl vyramovanou kastli, hír, je na prodej. Kupečko, 36, top stavu. Jaká je vyvolávací cena? 10. Za 10, jo? Za 10. A za 8, když si pro to někdo přijede hned? Na druhý den. Dobře. Takže pokud den po vydání si pro to někdo přijede, tak to má za 8 tisíc. A to nemá asi žádný štítek, ten rám, ne? Domácí výroba. Jako jo, ale že jste jako vařil sám. Pan svářeč. Tak jo, no. Tak jo. Mauglího fela. A 36. Ta je pěkná, to mě štve, že s ní nejezdí. Ale to jsme točili v garáž tour. A tady ta chudírka stojí a vůbec na ní nemá čas. Škoda. A tuším, že říkal, že možná by ji prodal, ale víte, jak to je s prodáváním aut s takovýma. Myslím si, že to nedá. To je komplet vyvařené, vylakované úplně všechno a nejezdí s tím stejně. Tak to prostě je, no. Když dáš auto dokupy, tak stejně pak stojí, protože ti líto s ním jezdit. Kdy to bude hotové? Tady. Měsíc? Ty vole. Jak jste dopadli teďka kluci na Copper Cupu? Kluci jezdí hobby rally. Ty jsi někde skončil? Oj, to jsme si ukázali taky v garáž tour. Takže pokud ti to zajímá, tak se na to klidně podívej. Takže tak toto vypadá. Takže my sem přijedeme, až to bude hotové. A ukáže nám to tady v dalším weekly vlogu. Příští týden ale. No tak my se přijedeme za dva týdny teda podívat. Dobře, tak jo. Za dva týdny toto bude vypadat jinak prý. Oni tyhle gumy přeskladají sem, ten košík odvezou tam, 36 posunou tam a to jako bude ta změna. Bude to jinak. Tak uvidíme. Jsem zvědav. Hážu jenom krátký update, jsme doma, úplně unavení s Nelčou. Nelčou už to stihla sníst, než jsem to stihl natočit. Já jsem si dal bombonambo. Asi se vyčilujem a ráno zase vstavačka a jedem tentokrát do Friedlandu a budeme tam, no, budeme tam, uvidíš na čem, už za chvíli. Co jsi říkala, lásko, před chvilkou? Že pojedeme na Pumpkin Spice. To je naše taková tradice, kterou jsme nemohli dodržet. Loni. Věc se má takhle. My jsme vstali ráno, brzo ráno. Teďka jsme přijeli na místo a vlastně polovina lidí tam ještě není, protože vyjeli později, takže vlastně čekáme. Teď jsme na benzínku, dáme si kávu a čekáme. Čekáme hodinu teďka? Hodinu musíme počkat. Kvůli tomu, že jsem přišel tu hodinu, tak to budeme strašně rychle muset postavit. A protože vlastně přijede první vlak. Teď ti ukážu, co dneska budeme dělat, ale jedeme na den železnice a já se na to, upřímně se na to těším, protože tam bude parní vlak a bude tam jezdit mezi Frenštátem a Friedlandem. A chtěl bych se dostat do toho parního vlaku, doufám, že nás tam pustí a doufám, že se budeme moc ukázat, protože já jsem třeba parní vlak v životě neviděl a zajímá mě to. Musím dát tady kafe a jdeme čekat. Natačíme si říkám už v tom vlaku, teďka jsme ve voze, takhle co to vypadá. Zabrzdíš? Každý ten přívěs, no, já jsem říkal. Vagon. Jo, já jsem mental. Tady je taký můstek přechodový. Každý vagon je jiný. A tenhle je stejný. Nebo ne? Mazec. To je mazec. Tak, abych ti hodil nějaký krátký update, tak dnes si chcem vůbec natáčet, protože tady to mám docela dost. Čekáme teďka, znovu přijede ten parní vlak, ten velký bejček. Jo, přesně tak se mu říká. Teďka se budeme spát i dovnitř, takže se docela těším. A je to mazec, jak to funguje a ten feel toho, jak to odjíždí a všechno. Je to zajímavé. Aby jsi měl představu, jak to tady nějak funguje, tak máme tady vlastně zónu postavenou. Celý den se staráme o cestující, o program tady vlastně ve Friedlandě na nádraží. Plus tady jezdí vlastně ten parní vlak. Ten vždycky přijde úplně narvaný a potom zase narvaný odjíždí na tu štaci. On jezdí teďka tuším Ostrava a Friedland. Takže teďka čekáme, zhruba za 25 minut by měl přijet. Takže my mám tady s Lukášem lokomotivu. Tady máte různé kontrolky.
Tady se to přikládá, tady máte uhlí. Mazec, je tady brutální horko. Teď se nejde, bych tady nechtěl být. No, to ne. No, tak my tady žijem. Tak akorát s taťkou vymýšlíme, jsme tu našli vysílačku v tom jeepu. Tak jsme se dívali, kam půjde zapojit, ale tady urvená antena. A ještě jsme koumali. Koumali jsme naviják, ale chybí nám tenhle ovládací kabel k tomu. A díval jsem se, tato firma dělá buď to s kabelem, který si natáhneš do interiéru, anebo jdeme na dálku. A tohle je s kabelem. Teď to nemůžeme ani vyzkoušet pořádně, protože nemáme tam kabel. Co je? Ne, mě kusla. Ty pokusala? V rámci boje, ale nevybitá. Já jsem ti říkal, že tam je brutálně velký kardan a ukázal to betně. To nešlo vidět, ale... No. Asi tak. Mazec. Jediné, co mi štve, že prostě nemá žádnou ochranu proti korozní. Vůbec, to je prostě úplně surové. Zajímavé. Končili jsme tu na ty plastové lemy a ty kovové vypadají líp. Je to takové vyznasrané, jak to trčí ven ty kola. Takže nakonec se nechávají tady ty plastiáky. Ale ty plastiáky jsou doškrtané už, takže lepší. Lepší ty kovové. Odi! Ale zprovoznil jsem aspoň AUX a teďka říkal, že škrčí zadní reprak, tak jsme přišli na to, že neškrčí zadní reprak, ale že ty plasty se třepou, protože to celé plastové samozřejmě to. Šli jsme z Nelčeho projet jeepa, tam zkusit dofoukat kola, protože jsme už jednou foukali a zlepšilo se to, protože to brutálně plave. Samozřejmě je to těma kolama, že? Kamoš jezdí offroady, tak říkal, že si trošku zkusíme pohrát ještě s tím tlakem. Tak já připojuju a Nelča fuká. Lásko. Samozřejmě on říká, že do terénu je nejlepší prostě bar a bar pool a tak, ale na cestu samozřejmě lepší trošku víc, tak vyzkoušíme teďka tři a uvidíme, co to udělá. Jinak na Monster Trucku vlastně od Monstru, tak tam jsou úplně takové nějaké gumy do pouště, jak kluci říkali, a to je extrém, to je jako brutálně plave. Hlavně jsme teďka se byli z něčeho projet a i tady jsou jenom ty kovové blatníky, které jsou jenom do půlky toho kola, tak všude stříkají prostě nečistoty. Brutálně. Ježíš, ten zadní lem je úplně špinavý. A tak je to jeep, to má být špinavé. Protože je to jeep. Takže tak, tady budeme ještě nafoukat. Nafoukat ty kola a jdem se ještě projet. A za chvilku přijede Randolph. Takže možná se půjdeme projet s Randou. Já jsem Nelču ukecal a Nelča se svýma 1,20 m jde teďka řídit. Horší? Jak se ti to zdá, že teďka jedem? Jak se to za to bylo skoro. Bahno. Myslíš? Jedem. Tak jedem. Jedem za Lindu teďka. Lásko, jak to teda hodnotíš? Dobré to je. Jo, líbí se ti to? Dobré to je. Jako jediné, co to by potřeba trošku zvednout sedačku nahoru, protože to je jedna tyčka. Ale jinak se mi to docela líbí, ale samozřejmě nevím, jak s parkováním. Ne? To je jedno, to zaparkuje všude. Nejlepší byl ten Raptor, že to z něj půjče, ne? No, tak ten byl to, ten ale byl tak to vůbec nebylo, jak ona ještě nemálí. Je to takové, no? A drandíš? Je prostě plechové. Je to, no? Surové. Surové, no. Jo, mi přijde, že jako hned, nevím teda, jak jsem široká, kvůli těm kolům, ale jak se mi to zdá dobré. Zapomněl jsem ti dotočit konec, takže ti ho dotáčím teď. A chtěl bych ti poděkovat, že jsi se dodíval až do konce. Doufám, že ti to baví. Pokud máš jakýkoliv dotaz, jakýkoliv nápad a cokoliv, píš do komentářů pod tohle video a my se uvidíme u dalšího weekly vlogu. Takže měj se hezky a zatím čau.